že na kameře Jiskra TV mám po zápase v Převýšově, kde Jiskra remizovala 2-2 a na penalty prohrála hostujícího trenéra Pavla Vajgla. Pavle, kdyby ti někdo před zápasem řekl 2-2 na penalty prohrát, bral bys to? Tak já chci po každý vyhrát. Jasný. A myslím si, že kluci taky, takže my jsme pro to vítězství asi udělali maximum. Já si myslím, že to byl velice dobrý zápas, byla to vysoká úroveň, myslím si, že to splňovalo jak od nás, tak od soupeře všechno, co to mělo mít, byly tam souboje, my jsme se na to připravovali, myslím si, že jsme to zvládli. Myslím si, že rozhodla situace, když jsme dali branku a já jsem kluky upozorňoval, nebo víc o tom, nesmíme dostat během 2, 3 nebo 5 minut branku, tam se musí soustředit, ale bylo to drobě ty šťastná branka, kde se tečovaný balón z vápna odrazil a golman Brych šel na druhou stranu a už se nestačil vrátit a tuto si myslím, že dost ovlivnilo. A ve finále pak jsme měli nějaký breaky, které jsme mohli proměnit, nedali jsme, ale říkám, i ta remíza je celkově asi spravedlivá, možná jsme mohli o tu branku vyhrát, ale myslím si, že soupeř velice dobrý. Kor doma, byli na nás připravení, je tady drobet menší hřiště, bylo to soubojový, ale myslím si, že to nebylo zákeřný, takže na obě dvě strany, říkám, já kluky musím pochválit, já jim nic vyčíst nemůžu, makali. Penalty jsou vabank, ne? Jo, takže penalty. Já to beru drobiče, já si myslím, že by to být ani nemělo, protože ty kluci jsou vyšťavený a pak jdou ještě na penaltu, ale to je vabank, jednou se může vyhrát, jednou prohrát, nevyčítám ji nikomu. Takže dneska bod, příští týden nás čeká vlastně Litoměřicko a hned potom hrajeme s Čížovou, takže už jste se koukli na ty zápasy, na ty soupeře, co k tomu? Jo, tak já to drobiček přečtený mám, viděl jsem nějaký jejich zápasy, jsem viděl, takže něco vím, ale my hrajeme doma, my budeme muset tvořit, takže přijdou snad nějaký lidi, my jsme neprohráli, já si myslím, že tady je to velice úspěšný bod. A doufám, takže by se pozvali lidi určitě. Lidi bych chtěl pozvat, ať je přijdou kluky pozbudit a oni znova na hřišti nechají všechno, to můžu slíbit a doufám, že to bude se šťastným koncem. Díky za rozhovor. Díky.